V našem pořadu budeme sledovat hlavně styl oblíkání vás. Jak vyrazíte do ulic, co si vezmete na sebe, budeme to hodnotit. Budeme se dát na takovou takzvanou módní policii. Třeba jako například tamhle pán a paní, kteří nás kopírujou, tak to je třeba celkem hrozný. A abych vám jenom vysvětlil hodnocení. Kdo bude hezky oblečený, tak získává 5 hvězdiček a kdo bude špatně oblečený, dostane 5 jumbulek. Přesně tak, dámy a pánové, ale vedle toho taky mrkneme třeba do vašich šatníků, budeme vám dávat tipy, kde se správně oblíknout, taky vyrazíme na nějaký akce, kde se něco jakoby děje s módou, ale hlavně, jak už jsme říkali, budeme sledovat vaše oblíkání. No tak já, paní Peterková, myslím, že právě teďka vidíme přerostlou včelku Máju po 20 letech, trošku to přehnala s medem. No a hlavně myslím, že jí za chvilku upadne noha, protože má takový ten kotníkový řetízek a je to moc sexy. Takže já bych tady dal asi 4 jumbulky. Já jsem super. Tak tady vidíte paní Peterkovou po ránu v jejím spacím úboru, nekecám. Já myslím, že právě teďka vidíme v těch červených trenkách David Hasselhoff z Pobřežní hlídky si dal trošku víc hamburgerů. Co myslíte vy, paní Peterková? 5 jumbulek. Já myslím, že bych jí možná dal 1 jumbulku, protože jak už je tlustá, tak ona by sežrala ty jumbule. Tak třeba tady vidíme výborně oblečenýho mladého kluka. Já myslím, že tady dávám 5 hvězdiček. Mladá generace by se měla co učit. Dělá říct si všechno, co jsem chtěla říct já, tak jako, co mám ještě dodávat? A co nám děje člověk, ty stará herko, ale... Peterková zlobí, jedeme dál. Milujeme kapsáče. Kapsáče. Hezký letní model, kratkosvetří kabelka, hezký boty. Mohla by trošku víc jako barevně to zkombinovat, aby to bylo jako úplně do detailu, ale... Já myslím, že se mi to vůbec nelíbí, já bych jí dal 1 jumbulku, za mě ne. Co čemíš? To bych dal 3 jumbole. Tak chlapec s zeleným, to je myslím, že dobrý, ale myslím, že pak paní nalevo by se mohla inspirovat, když to je možná babička. Luky, to je hrozně na to, že je školkou, když má odporný paty ten chlapec. Ale je to určitě pasiv. Takže 5 hvězdiček. Ne, 1 jumbole, ne 2. A já vám ukážu 2 jumbole. No, paní, ty legíny a ty boty k tomu opravdu ne, teda on nesí kabelku naštěstí, protože růžová a červená je humus dohromady. Takže kolik jumbulek jí dáme? Dohromady 4 jumbulky. Tak, před chvilkou jsme tady měli včelku Máju a teďka tady máme Vilíka. Takže já myslím, co myslíte, paní Peterková, ta žlutá kombinace s těma kraťasama? Normálně by to bylo hezky, kdyby to byl třeba nějaký mladý kluk, na kterým by to jako tak nevysel, nebylo by vidět ten pupek, no. Ale na... A ty kalhoty taky by mohly být trošku jiný. Ale právě nechápu, proč ty chlapové si, když mají prostě bříško, tak si berou uplutý... Hlavně vypasovaný sen. No. Takže právě proto teďka si, dámy a pánové, podíváme na to, že během 5 minut kolik napočítáme a chytneme tady na Václavském náměstí lidí, nebo teda pánů, který mají pupek, ale uplý tričko. Nyní stojíme před New Yorkerem, půjdeme se podívat do něj a najít ten nejhorší a nejlepší kus. Který tam právě má jak pánský, tak i dámský. Jsme ready? Yeah. Tak jdeme na to. Tak už tady máme prvního vítěze a to nejhorší kus, který jsme našli dneska v obchodě New Yorker. Kde ho máme? Tam nasadí. 2 kusy dokonce. 2. Kloboučko je moje favoritka. Každopádně já musím u paní pochválit tu sexy pláštěnku, která ukazuje její přednosti, hlavně ty tady dopředu, i ten dole. Ukázala ten skvělý outfit samozřejmě, aby ho nezakryla. A ta druhá paní mi připomíná, pokud jste viděli Klub 54, což je krásný film, tak taková fotující doty. Můžu se na ní podívat? Pokud se občas někdy cítíte škaredý a nemáte náladu na to, abyste se nějak upravovali, tak co vždycky něco pomůže? Nebo čas. Prostě brýle. A hned se cítím jako star. Našli jsme nejhorší kus oblečení. Já ukazuju blbě.
Tady. Za mě, já myslím, že jsem dneska našel asi nejhezčí kus, a to jsou boty tyhle. Stojí 800 a za mě povedené. No a za sebe nejhorší kus, co jsem tady dneska našel, tak to jsou tyhle rádoby tepláko džíny, který stojí litr. Myslím, že je taková hrůza. Takže pokud to máš právě ty, zrovna ty, přesně ty, šatníku, tak to vyhodí, protože pokud je v tom uvidím, tak s Lukem nepůjdeš domů. A náš díl se blíží do finále. Přesně tak. Doufám, že se vám první vydání pořadu Pan a paní Peterkovi zasahují líbil. Vy napište do komentářů, co se vám líbilo, co máme zlepšit a co chcete v dalších dílech vidět. Ale hlavně buďte na pozoru, protože naše módní oko se brzo vrátí do ulic, aby vás potěšilo a zhodnotilo.